Hele, našel jsem houbu. Zdár, to je dobře, že jsi tady. Potřebuji pokácet tenhle ten strom. Jdi na toho roztoč špinu. Máš něco? Nadnosem po ruky! No, uděláme si koláč! Stromenko! Jseš tady dlouho? Chodíš sem často? Nebo... Dobře no, tak já sem moc často nechodím, ale za tebou bych možná přišel, viď? Ale to je pěkná kůra, no. A jak jinak? Co zima? Ale hučíš mi do mýho stromu? Tak sorry, tak já jdu hučit do jinýho. Ne vole, pojď sem, to si vyřídíme, vole. Smazané skeče, sranda už teče.